Točíš to? Jo. Mazec, ne? Takhle to vypadá, že si z toho vybírají ty kořeny, vole, nebo jako ty kořeny, že nechtějí se, a jdou potom i slepice, ty vole. Teď to nám ukazoval, že to žerou všichni. Podívej se na to. To tady vysype, já znám. No tam možná, Teď nám bylo tady a někdo. už to žerou celý, vole. Nejdřív byli nedůvěřiví k tomu bílému a už to jedou celý. Koukej, koukej. To je libovka. A ty malý, vole, jak se o to perou, kámo, libovka. Jo, jo. Tady, cože, dívej se. Jak je ale prásknul ten beren. No, prasknul, no. Protože oni tam byli na té jedné ovečce. Viděl jsi to? Oni tam úplně zakotlili. Teď se bojejí, vole. No jo, ne, on si to chce nechat pro sebe, vole. Aha. Jo, tak to ne, to je sráč, ty vole. On si vyžere to saci, že vyžere jenom to zelený a jenom má ten zbytek. No nemám, kámo. Chutná, viď? Mě to taky docela, no nechutná. Ale já si myslím, že to asi stačí, to můžeš